sem, pojď, buď ticha, buď ticha. Puš mi nožičku sem, daj sem nožičku, tak, no. Vidíš, já ti to změřím, ukáž. Nebrni ho tam, buď. Nebrni ho jí, trlo. Nebrni ho jí, že se tě bojím. Hezky buď ho, no, to viděju, to viděju. Hele, za mě podívej, ty. Ukáž mi ještě jednu nožičku, ukáž, tak. No, vidíš. Dej mi nožičku, tak, no, vidíš, no. No, buď hodnej. Půlka, já ti to zase zběhlím, no, takhle jsem mám stál z té strany. Pojď se mnou, dávej pozor hezky. Buď tichý, no. Jo. Jako se mi to nelíbí. To, že bude můj fuksa, to je přece pravý belgický kůň, mohl být rovnou na výstavu. Ale co ty tam maluješ? Courá to břicho po zemi jako nějaká lasička. Jdeš tam blbouní? No jo. Jdeš to mají úplná. Je, no. Kdyby to porozuměl ten kočí, tak by to nestalo za nic. Tak. Jsme úředníci státní pojišťovny. To mě těší. Už se na vás čeká, jak dlouho. Přišli jsme vás pojistit na život a na smrt. Tak podívejte se, národní pojištění je zabezpečení sice základní a všeobecné, ale naskýtá se tu jakási možnost, abych tak řekl, nadlepšení. Nadlepšení, které zaručuje jistotu, důvěru v budoucnost. A já si myslím, že zvláště pro vás by byl velmi výhodný bod 10. Tedy bod 10, kdybychom chtěli mluvit konkrétně, tak znamená, že už po dvouletém placení pojistného lze žádat pojišťovnu o zálohu naplnění ve výši odbytného. No, buďme si upřímní, podle nezměnitelného zákona přírody život kolem nás jde nezadržitelně vpřed. Nový život se rodí a vše staré zaniká. Ovšem, pokrokový člověk se jaksi nebojí zamyslet nad těmito skutečnostmi, že? A řeší je reálně, myslím, právě výhodným pohřebním pojištěním, že, které se nabízí v tomto rozsahu. Černá rakev s normálním vybavením, případně kovovou vložkou, ustrojení i zrakvení zemřelého, převoz zesnulého a vlastní kremace, náhrada řečníkům, spopelnění a úřední schránka s popelem. A je ovšem velká výhoda, když se připojistí i další výhody, jako smuteční šaty, věnce, květiny, cestovné a jinak. Dle přání zatím doposud nezesnulého, který si přeje, aby pozůstalým způsobil svým odchodem co nejméně starostí, že? Tak vidíš, koza, jak se jsem ti odměnil. Pánové, já se přeci dám pojistit. Já už jsem starý. Po těch kůžích se chodí 35 roků. Správně. A já tady právě v tomto smyslu mám pro vás ještě jednu takovou radostnou zprávu. Je to podstatné snížení pojistného pro havarijní pojištění jednostopých motorových vozidel a tříkolek. Neboť přiznejme si, že my v denním životě, že ať už třeba jsme doma nebo na ulici, stále na nás číhají nebezpečí, že? A je to nehoda, která se může stát neočekávaně, je to teda úrazové a havarijní pojištění. My tady máme právě v pojistce tyto druhy. Podívejte se, je to požár, výbuch, náraz na překážku, převrácení následkem smyku, vichřice, klupoviti, zřícení skal, pád stromů, poškrábání karoserie. Dětmi máte děti, že? Nemám. No ale tak vidíte, právě nemáte děti, národní pojištění vás zajistí ve stáří. Prosím vás, nestraší vás to někdy? No, taky mě to někdy straší, proto si je chci domalovat. Já jsem říkával matce, aspoň kdyby mi ty kozy, co jsem zabil, obživy. Aspoň ty kozy, co jsem zabil, jenom kdyby mi tak obživy. Jenom bere. To je moje nejmilejší, když můžu vzít
nůž a vrazit do koze do krku. Ale když jsem byl tenkrát v Praze a viděl jsem tam zabíjet koně a zavázaný měli oči, tak bych skoro až plakal. Ano, ano. My tady máme právě pro vás ještě takzvané připojištění. A to je, myslím, pro vás velké štěstí, protože připojištění nezabírá jenom věci, o kterých jsme už prvé hovořili, ale také drobné předměty, které tvoří, řekl bych, takové základní vybavení vaší domácnosti. A jak tak koukám, my jako bychom na vás už předem mysleli, protože naše připojištění zahrnuje i malby. To jsou moje sny, to je moje snění. Je, Minánku, kde se to ve vás jenom bere? Je to ve mně jako v koze. To všechno jste maloval vy? Ano, to jsem maloval všechno já. Tuhle to znám zrovně, tady ty, jak tam sedím pod těma stromama, tak jak nosili za okupace mouku, tak se báli, aby je to tak tam si odpočívali, taky se schovávali v lese. Tuhle to se znám zrovně, jak je jedna, má veslo, měla, tam je zase. To je veslo? Tady má veslo? No já nevím, jak si to jmenuje, no jak se s tím dělal, já vám nepovím, co to je. Něco je tady a něco je ze Šumova, něco je tak ten tuhle to zase znázorně. Jana Žižku, jak se zjevuje tady křižáckým vojskům. Tohle to jsou křižácká vojska? Ano, to jsou křižácký vojska. A prosím vás, kam vy na ty nápady chodíte? Tady bych já viděl. A na co při to myslíte, když to malujete? Na co? To si pustím v rádio, zpívám si přitom taky. Tadyhle, tady vymalujete taky akty? To je nahá ženská, to se mi nepovedlo. Tadyhle máme nějakou slečnu, víte? No, ta tam cvičí, dělá tam tělocvik. A to před tím pánem tam? Snad. Jak jste, prosím vás, na to na všechno? Pozor, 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 tady máme překvapení. Bod 6. Životní pojištění dává možnost... A tamhle to je jelen. Ale to je jelen, jak má tam panu tu... Trpaslíka, pochůrku, tam je laňka, tam je stranka. A tadyhle na těch dveřích, tam je lev? No, tam je lev, toho bole nohy, tak si na něj vlez, ono veze. No a tuhle ten zase znázorně, jak je, tady vedle souseda kluk měl. Syn souseda měl kluka a ten byl drobet hrbatej a drobet jako ruku pusu měl skloučenou, víte? No a úplně jeho matka, bába, jako Vita Salačová, že to je úplně její kluk. A tady je pán Sepsi, to je jeden a ten týž člověk? Ne, to není. A jak jste přišel na toho člověka? S těmi dvěma psy? To víte, to je těžký nápad, neměl nápad, no a tak to takhle to udělám a tak to tady tak udělám a je to. A trpaslíci? Trpaslíci. To jsou permoníci, odkud to jsou permoníci tohleto? To jsem tak namaloval, poněvadž kolikrát to rádio lže. No ale jako ti trpaslíci, ti jsou kvůli tomu rádiu. Kvůli tomu rádiu. Ono kolika lže, jak jsem říkal, matko, já tam udělám trpaslíky s týma krumpáčem, aby ho to boukli, ale jenom, že oni neobživnou. Čím to malujete, prosím vás? Tuhle to bylo fermé živýma barvama. A štětcem všechno? Ano, to je všechno štětcem. Tam zase je nějaký lesík, víte? Tam je lesík, tam je... Kapička, znázorní kapička, jak tam je svatý Václav. A to je ten, co jede na tom koni? Ano, to je ten, jak jede na tom koni. A toho vede? No, to jsem právě udělal špatně, to tam nemá vejít. To je se směšňování. A tam... Koho se směšňování? To je to svatý Václava. A vy máte rád takové pestré barvy, že? No jo. A
Hlavně žlutou. No a teď jsem přišel zase na modrou. To měl rád císař Pej Vilém, víte? Císař Vilém na modrou? No, ten Pej rád modřil, tak já podle něj takový... Podle císaře Viléma? To dělal podle císaře Viléma. To jsou zobáky, vidíte? No jo, počkej, to... počkej. Částka je splatná podle původního ujednání, je-li pojistka předem zaplacena. Stačí vám pojištění na 40 tisíc? No jo, to víte, že jo. Koukněte, nechte pojištění pojištěním, radši si kupte barvy a malujte. No, budete jsem... moc platit a málo brát. Já jsem rozhodnutý už se vrát pojistit, protože nemůžu chodit už po chůzí. Správně, občane, tady, tady podepíšete. Ano, podepíšu to. Prosím, tady. Já už jsem rozhodnutý chodit teda pojistit, že nechci chodit po kůži. Správně, občan. Kde pak pojistku? Vždyť nemáme ani na barvy. Na pipi. Andělíčku, můj strážníčku, opatruj moji dušičku, opatruj ve dne v noci od školy a od zlé moci duši tělo, opatruj andělíčku. To je moje maminka, to je moje můza, to mi dává nápady, podle toho maluju. No, ale já mám brejle. Pojď se mnou vzhůru, synu můj. Opatruj. Jít ve dne v noci od škody a od zlé moci. Tak a jak pak vám říkají, co? Toníček, že? Toníček. Jo. Tonánek, Antonín, Tonda, Antoníček. Tady máme různý speciality. A koukáte, co? A tyhle ty všechny zdi nás ještě čekají. A teď vám ukážu, jak můj syn maluje štětečkem na skle. A tady je ten malér, co se stal svatýmu Bernardovi. Ten omylem při večeři páně vypil z kalicha pavouka. Jej. A on mu vyšel zase. Krásně. Z huby ven, živej. Tomu. Prosím, no to je, víte? To je. No to je nádher. No a co tohle? To je krása, vidíte? Krása. No. A tohle to je krása, podívejte se, no. Co tomu říkáte? Krása. Pani, víte to, že jste rušila úřední výkon? Vím, vy antikriste, máte vy maminku. Mám. Každá ta maminka sní o tom, jakou úlohu bude hrát ten její v životě. Ale nikdy nenapadne, že by porodila podvodníka. A Kristus Pán, který je tu s náma a který všecko vidí. No. Kristus Pán nikdy nebyl a není. A to se sakra měníte. To je jediný obraz, který jsme prodali. Obec to chtěla mít lacnější, tak to zadala nám. Ale byla to fuška. Thank you.
nakonec jsme ještě za to museli vrátit prachy, jo. Kde se to ve vás jenom bere? Je to ve mně jako v koze. A stejně to bylo rušení úředního výkonu. Až pomalujeme všecko, tak nabídneme ten domeček k Národní galerii. A ať nám za to dají baráček čistý, a my ho pomalujeme zas. Sem ať dají sedátkovou lanovku, aby lidi nepošlapali malbu na podlaze. Teď my to malujeme lidem zadarmo a pro potěšení. Krucifix! Krucifix, to jsem si dal šlofíčka. Já skoro nevím, to je tak dlouho. Maminko, maminko, cítíte, co namaluju? Jazyčky, jazyčky. Synku, hezky to namaluj a já to musím domyslet, ale... No, prosím, tady máte od nás zjevení svatého Dominika za to, že jste nám šel tak hezky na ruku. A teď jdu na lešení. Jste věříte sami zedníku mlešení. Na něm se prochází. Co to tady zase je? Pozor, pozor! Na něm se prochází moje potěšení. Sadila se v rohu širokého listí. Aby bylo jasno, tak to tam bylo rušení úředního výkonu. Nech mě to věří spíš. Rouda již od kvetla víte vysí od dnes. Vádra matička spí tam ještě pod dnes. Rouda již od kvetla víte vysí od dnes. Katastrofa. Vádra matička spí tam ještě. Ženice? Vstávejte, mati, kde pak já ženice? Tak na mě už nezáleží, ale zvířata trápit nenechám. Počkej, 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 počkej. Hele, některé věci nech tak, jak jsou. Stejně to bylo rušení úředního výkonu. Některé věci nech tak, jak jsou.